Jak atraktivně jste? To je možná otázka, kterou si pohledáte každý den před zrcadlem. A ať už vás štve barva vašich očí, váš úsměv, vysoký čelo, nebo třeba barva vlasů. Dneska tady máme porovnání, pro kolik procent lidí jsou různé věci ve vašem obličeji atraktivní. Začneme tím, co přijde atraktivní nejmenšímu procentu lidí. A samozřejmě to jsou jizvy v obličeji. Pouze 17% lidí se to líbí. A asi hodně záleží, jak ty jizvy vypadají. Ale jako když tady budete mít takhle 3 let. Jiný od dinosaura, tak na to určitě zbalíte spousta holek, věřte mě. Počkej, to měl nějaký ten týpek v Avatarovi, ne? No jest, podívejte, to je ono. To je sex už. Jdeme ale dál. Procenta se zvyšujou a 20% lidí bere jako atraktivní, když máte zelený oči, což nevím, jestli to bude vidět, ale já trošku mám. Když si jedna slečna řekla, že mi oči vypadají jako brčálovitý rybník, do kterého byl taký vlhoven, takže tam je trošku hnědý, no je to v pytli. Ale pro 20% lidí, budu skoro sex už. Když máte v obličeji pihy nebo znamínka, líbí se to 35% lidí, což je dost. A tady to píšou, příroda je to nejlepší tetování. Asi záleží, jak to vypadá, ale hej, proč ne, třeba takový ty pihy od sluníčka, jestli jste holka a můj názor chlapa pomůže, extrémně sexy. Hnědý vlasy shledá atraktivní 36% lidí. Jako, mně se líbí asi všechny vlasy, klidně mě pište do komentářů, vaše názory mě fakt zajímají, ale hej, ať už jste blondská, černovláska, hnědovláska, za mě v pohodě. Jenom prosím, nedělejte zelený vlasy, nenávidím zelený vlasy, proč by někdo si dával zelenou barvu na vlasy, to mě vysvětlete, jinak jsem z ní v pohodě, jo. Zase doufám, že nebudete mít depky, pokud máte zelený vlasy. Ale hele, 43% lidí se jako líbí, když chlupatá hruď, to ještě jako teda já budu muset nechat trošku narůst, no. Bohužel, nebudu sexy pro 43% holek. Stejný počet procent, ale najde atraktivní to, když máte blondětý vlasy a k tomu ještě modrý oči, tady píšou, že je to úplně třešnička na dortu. A jako u blondětý barvy to je těžký. Nejhorší jsou za mě taky ty vodrosty, prostě když už chcete mít barvenou hlavu, tak si ji prostě zbarvěte. Nebo to nechte přírodní a nedělejte potom to, že tady máte půl hlavy vodrosty. Že já budu hrozně hejtit tady v tom videu, já to tak není, já chci jenom předat svůj názor, jo, neberte si to osobně. Hej, moje půl republiky bude mít depresi po tomhle videu. Ne, už budem jenom pozitivní, jo. Blondětá, super, jste blondýna, bomba. A pokud máte jako vybledlou kůži nebo světlou, je to často spojování jako s elegancí a vznešeností. 45% lidí to shledá atraktivní, to bych ani neřekl, ale vím, že v asijských zemích jako být opálený je ostuda, takže čím světlejší, tím lepší a samozřejmě tím, že já jsem nonstop tady, kde je zataženo, tak jsem velice atraktivní, protože na mě sluníčko skoro nedopadá. 47% lidí najde atraktivní modrý oči, tomu věřím, mezi ty já bohužel nepatřím, můj brčálovitý rybník, znáte to, bohužel. No ale už jsem o tom mluvil a tohle je ono, to jsou ty pihy od sluníčka po tom obličeji a jako znamená, když koukám tady na tu paní, tak jako ty bych dal víc než 48%. Pro 50% lidí je atraktivní, když máte úzký nos. Mám úzký nos nebo ne? Asi ne, že? Co se dá dělat? Ale, když se na mě podíváte, samozřejmě, jsem korva, a to najde atraktivní 51% lidí, ale nic se nemá přehánět. Toto je spíš jako atletický build, jo? To jako neznamená, že jste halka a jste dobrý v tom, že umíte zvednout 200 kilo. To je prostě, jste atletický, rozumíte, prostě hubený, jo? Já nevím, jsem atletický, nevím a nebudeme se o tom bavit. 53% lidí, ale jako shledá atraktivním to, když máte hrubý ruce. Jako sklikání na myši asi hrubý mít nebudu, takže nevím, jak jste na tom vy. No, prostě když máte ten jako grip a pevný stisk, tak jako to prej značí bezpečí. Chápu, holkám se líbí zvláštní věci. 55% lidí, a tady mě zajímá váš názor, skládá atraktivní jako piercingy. Ono hodně záleží, kde ty piercingy jsou. Jsou nějaký části těla, kde je to víc atraktivní, někde možná míň, záleží kolik, ale jako za mě, hele, klidně bez piercingu, jo. Počkej, a tohle je hustý. 56% lidí jako skládá atraktivní to, když má jako chrnot takový ty join, jo, tady tohle, co já nemám. Ale, hustá věc mimochodem, nedávno jsem zjistil, že jako spousta chlapů si to nechá jako upravit, že si tam dá jako výplně, aby prostě měli jawline, jo. Slyšel jsem o nějakých českých influencech, co si to nechali dělat. Já to nebudu soudit, ale jako hustý. Dnešní doba, zajímavá, já nevím, jak by mě to pomohlo. Asi možná
možná jo, ale asi ten zákrok jakoby nechám. 57% lidí, ale je samozřejmě atraktivní nosit červenou. Jo, hej, za mě u holek rozhodně, myslím si, že u kluku je dost jedno, jakou barvu má vaše tričko, ale červenou tady mám taky, jo, když tak. Ale jako u holek, šaty nebo spodní prádlo, 10 z 10. 58% lidí se líbí a přijde jim atraktivní kudrnatý vlasy, a to jako chápu. Je mi těch lidí trošku líto, protože ta údržba musí být náročná, ale hej, jo, to bych dokonce řekl, že bude i větší procento, ale tady v tom videu to asi zjišťovali podrobněji. Tohle je velice zajímavé a pro 59% lidí je příjemný a atraktivní hluboký hlas. Co říkáte, že jsem změnil hlas? To není pravda, takhle já mluvím pořád. Jo, rozumíte, prostě, když máte hluboký hlas, tak to znamená charisma a s tím já problém rozhodně nemám. To je ukradený vtip se Strážců galaxie, jo. 60%, a to bych řekl, že je taky víc. Prostě skládá atraktivním to, když hrajete na hudební nástroj, že jo, takový přesně, ještě budete mít dlouhý vlasy, udělaný jawliny a u táboráčku budete brnkat na kytaru. Každá holka vám jako padne k nohám. Já umím hrát tak jako já nevím, rodičům na nervy, ale to je všechno. Pro 62% lidí jsou atraktivní dlouhý vlasy, asi záleží, jaký jste pohlaví, u chlapů těžko říct. Počkej, nedávno jsem viděl tuhle tu fotku, jak bych vypadal s dlouhýma vlasama já, jo. Schválně mě dejte vědět, jestli by mě to slušilo a já možná bych si to nechal narůst. Ale hej, u holek dlouhý vlasy, to klidně za mě 100%. A tady jsme totálně v pytli, protože pro 63% holek, nebo obecně asi všech, je samozřejmě, když máte jako plnou vous, tak je to velice atraktivní. Můj táta vždycky říkal, že mý vousy vypadají jako to, co má žába kolem prdele. No. Bohužel no. Co mám dělat s tím už, no, mám si to taky napíchat. Když si tady do Turecka jezdí dělat vlasy, tak já jim řeknu, ať mi to napíchají na vousy a budu v pohodě. A jako za pár let už budu potřebovat ty vlasy, no, takže jako nejsem žádný terno, no, co si budem kecat. Ale pro 64% lidí můžete být atraktivní tím, že se necháte potetovat. Tady je zase bacha, záleží co a kam a jak moc. Mně přijde nejvíc antisexy, když má někdo začerněnou celou ruku. To bych se normálně, víte co, ale jako hej, něco decentního, jo, někde jako skrytý. Tě, jo, to je sexy. Tohle je divný, jo. 65% lidí, když máte dlouhý prsty, tak to shledá atraktivní. Když se to líbí holkám na chlapek, tak bych to z jistýho důvodu pochopil. U holek dlouhý prsty vlastně asi taky jsou sexy, takže jo, pod to bych se podepsal. Já nevím, mám dlouhý prsty, nemám dlouhý prsty. Napište mě. Když máte zářivý úsměv, jako z reklamy na zubní pastu, 70% lidí po vás skočí. Já nevím. Když máte mandlově jako tvarovaný oči, tak je to atraktivní pro 71% lidí. Jako tohle nevypadá jak mandlička, to je napouštěl. Ale co je zajímavý, pokud máte šedivý vlasy, nemějte deprese, 72% lidí po vás taky skočí. Značí to prej jako moudrost a mě už tady občas taky jako šedivý vlasy trošku jako občas se objeví. Nestěžuju si, za mě to je v pohodě, já zhraju, víte jak to je u těch chlapů. Pokud jste hubenej, prej se to vrací zpátky jako do trendu, tak 73% lidí si bude myslet, že jste atraktivní, takže s tím fitkem to nepřeháněte, jo, bacha na to. Pejt multiliguální, netuším, co to znamená, je atraktivní pro 75% lidí, což podle mě znamená, jako, že působíte jako intelektuál, když tak mě opravte. Asi, já jako, radši mě nepište, jakým dojmem působím, jo, o tom se nebudem bavit, jsem youtuber. A 75% lidí shledá atraktivní, když jste opálený, což teď v létě je dost aktuální. A jako, jo, já musím říct, opálený holky, jo, to je sexy. Vaše opálení můžete ale kompenzovat tím, když jste youtuber a jste furt zavřený ve studiu, tak můžete kompenzovat smyslem pro humor. 76% lidí vás shledá atraktivními, super. 78%? Yes, a pod tohle se podepíšu. Holky, prosím vás, s make-upem to nepřehánět. Nejvíc sexy je jenom takový ten lehkej make-up. Jo, zvýraznit tu krásu, rozhodně ne 3 kila paštiky. A prosím vás, hlavně ne 30 filtrů na každý fotce, abych to zrušil. Široký ramena jsou atraktivní pro 80% lidí, jo, tak jo, to jsem já rozhodně. Co ale rozhodně nemám, jsou vysoký lícní kosti, což určitě se taky bude dát nějak jako plasticky zvednout. A 81% lidí to najde atraktivními. Stejně tak, a ještě o trošku víc, budete atraktivní, když budete mít brejle, konkrétně pro 85% lidí. To je hustý. A tady ale bacha, 87% lidí se líbí to, když máte delší řasy. Tohle bude asi hold jako pro holky, ale bacha, teď jsem byl v Americe a to, co tam občas mají ty ženský nalepený, to je nerozumím tomu.
že jim to jako nevadí. Tam opravdu mají občas takový ty řasy, že když mrkají, tak podle mě jim vstoupají vlasy, jak jim to dělá průvan. Což není případ dalšího našeho exempláře, když jste plešatý. 88% lidí vás nejde atraktivníma a takhle nějak bych vypadal, kdybych byl plešatý. Já nevím, dejte mě vědět. A nejsem si jistý, jestli bych jako sklidil úspěchu 88% žen. Co se ale teď jako všichni influencerky a podle mě všechny holky na planetě zbláznili, je samozřejmě plný jako rty. Ono to dává smysl, tady jako píšou, že 89% toho jako lidí najde atraktivní, když máte velkou pusu. A teď mi přijde, že každá influencerka musí mít napíchanou pusu. Já nevím, tyhle tý modě moc nerozumím, ale asi pokud vám to přidá sebevědomí, asi proč ne, ale zase prosím, nepřehánějte to. Já bych občas brečel, když vidím ty holky, jak měli hezkou pusu a pak přijdou a čau, jak se máš? Trendy, no, neuděláme nic. Ale bacha, 90% lidí, a to já mám, se líbí takový ty vystouplý klíční kosti. Yes. OnlyFans na klíční kosti, má to někdo? Kdybych si přivydělal. Samozřejmě, vejška je atraktivní pro 96% lidí. Blížíme se pomalu do finále. Džolíčky jsou atraktivní pro 98% lidí. Já jako moc nemám, no. Smůla. A samotný finále prej pro 100% lidí jsou atraktivní, jakože růžový tvářičky, že jo? Holky si to tam hodně malujou, aby prostě to bylo atraktivní podle mě pro všechny. A jako, pokud nevypadáte jako Marfuša, tak za mě asi v pohodě. Víte mi vidět, jestli po tom videu máte deprese, nebo se naopak jako cítíte, že jste prostě super atraktivní. Za mě super porovnávačka. A mějte si krásně. Čau, čau. A myslíte na to, že nejvíc sexy je stejně sebevědomí a to můžete mít, ať už vypadáte jakoli.